se teď, přátelé, vracím z Asie. Teda z istanbulské asijské části, přesně řečeno. Byla jsem se tady podívat. A teď kvapem zpátky do centra, teda respektive na evropské části, protože toho mám ještě moc na zhlídnutí. Neodcházejte od tohohle toho. Neodcházejte, protože zazní další kontrolní otázka na konci. Jo, ale předem vám rovnou řeknu jednu věc. Máte už kafařský číslo? Ne. No tak to jste pěkný hlupáci teda v tom případě, protože pokud nemáte kafarský číslo, tak nesoutěžíte. Já jsem tady udělala pár takových nákupů v Asii, jo. A například, až bude kafařina, tak si uvaříme tohleto kafíčko, jeden z vás pochutná, je to nemletý turecký kafíčko, výborný. Jo, jeden z vás. A bude tam ještě special cena, ono těch cen bude víc, ale special cena bude tahleta. Dostanete tuto plechovou krabici, jeden z vás, kdo vyhraje. Tady jsou to hezkou tramvají a je to plný takových sladkých pokroutek tady k místní. No? Takže kafarský číslo. Instruktážní video ze všem vysvětlení, jak to kafarský číslo dostat, získat, to je zdarma, prosím vás. Tak to budete mít popisku videa. A je to poslední možnost, já už vám to teď nebudu připomínat, až začne kafařina. A nebudete mít kafarský číslo, tak dostanete akorát suchý z nosu. No jo, poslední den v Istanbulu. Co se dá dělat? A právě potom bude ta kontrolní otázka. Já mám samozřejmě indicie. Ale na to ještě dost času. Na to je ještě dost času. Tak už pojem, ne? Tak jo, přátelé, teď jsme se jako mávnutím proutku přesunuli z Istanbulu někam. Pokládám vám další otázku. Kde jsem? A jelikož byste tohleto nemohli uhodnout nebo přesně uhodnout, tak vám dám samozřejmě indicie. Odjížděla jsem v noci ve 22.30 z autobusového nádraží Otogan. Istanbulské autobusové nádraží Otogan 22.30. Sem podle jízdního řádu měla přijet v 5.30.
Samozřejmě, že to mělo zpoždění, jo. Takže jako to je jedno, teď asi o 2 hodiny víc. Napište mi, kde jsem. A napište to takhle. Napište stát a napište přesné místo. Kdo se trefí nejblíž, tak ten bude zapsán jako první nejblíž, tak ten bude zapsán do notesu. A máte co řešit. Čau, Jarka Broky od Boře. Ahoj.